Co to je? To jsou panoramata, chlapci. Panorama. Jardo. Usmíš se, vole. Ty okna tyhle jsou zadělat. Myslím, že jak si otevřete, vole, tady není pojistka, vole. Myslím, že ty okna... To jsme si mohli otevřít tady zdy, jo. No, počkej, já si ale si postavím někde jinde, jo. Možná, že ty okna jsou